vítejte u další rozbalovačky. Samozřejmě objednávka z AliExpressu. Pojďme dovnitř. Tak, a už asi poznáváte, co to je. Je to náhradní pásek pro chytrý hodinky Samsung Gear S3 Frontier, nebo myslím si, že to pasuje i na nějaký jiný hodinky. Důležitý je, že vlastně tady to rozpětí má 22 mm. Materiál je teda kůže, nebo aspoň teda by to mělo být kůže. Dostupný to bylo v hnědý barvě a takhle v černý barvě. Cena byla 108 korun plus minus, s dopravou zdarma, trvalo to 25 dní, než mi to došlo. Jak jsem říkala, tohle má teda 22 mm, žádná jiná možnost na výběr tam ani nebyla. A tady ten delší kus, ten by měl takhle měřit 120 mm, to znamená 12 cm, a tenhle by měl mít 75 mm, takže 7,5 centiáku. Jsou tady jeden tenhle ten napevno, který vlastně vám to uchytí, aby vám to netrčelo takhle kolem ruky. A potom jeden takhle ten variabilní. Důležitý je, že tady vlastně, jak se to tam upíná, že je tady mezera. Vlastně vy tím, že tam ta mezera je, tak vy dokážete tady to jakoby zasunout a vlastně to tam krásně zacvaknete do těch hodinek. Klidně si to můžeme ukázat. Ale já jsem si objednávala z AliExpressu ještě takovej magnetický pásek, přesně na ty stejné hodinky, na tyhle. Už jsem točila unboxing, ale zjistila jsem, že za A na jedný týhletý vlastně patičce, oni byly zvlášť, nebyly už tam takhle daný, ale byly zvlášť, chyběl tady ten takovej maličkej prostě výstupek, za který to pak jako vlastně berete, prostě to byla jenom holá tyčka. A když jste to vlastně vložili, tady je to jakoby z druhé strany vložený, tak tam nebyl právě tady ten prostor, kam to jako posunout. Takže to tam vlastně nejde dát, takže je to zbytečný. Nevím, jestli to tam neumím dát, ale jako logicky prostě se to musí někam posunout, abych to tam mohla dát, jinak se to, ten magnet tváří docela pevně, že by to mělo na té ruce držet. Každopádně zkoušela jsem už psát na tomu prodejci na AliExpressu, tak uvidíme, jak se k tomu vyjádří. Ale pojďme teda k těm koženým. Já teda rychle zkusím tady to vyndat, jinak tohle je ten originální vlastně, ten gumovej, dá se říct, pásek. Vidíte, že to je fakt jednoduše, prostě to jenom posunete, tím se to jakoby vycvakne a už vám to samo vypadne. Takže patří to takhle. Tak nejsem úplně debilní, prostě tohle, tady to funguje, u těch magnetických to nejde. Tam prostě není to místo, kam to zasunout. Takže tam vložíte jenom jednu stranu. A tu druhou už ne, protože přesně tohle posunutí tam nejde udělat. Tady jsme za pár vteřin hotoví. My
myslím, že to vypadá docela dobře, možná i s těma hnědejma, aby to nevypadalo špatně. Já jsem se bála, že když ty hodinky jsou jakoby černý, že ten hnědej pásek k tomu nebude tak úplně ladit, ale možná, že nakonec i jo. Takže zkusím zapnout. Musí se to samozřejmě ochodit trošku. No, tohle šlo fakt stuha. Šlo to stuha, ale snad se to ochodí. Kdyby se to mohlo trochu zkroutit na tu ruku a pak by to možná chtělo i utáhnout. Takže já myslím, že je to fajn. Drží to tam. Na ruce je to taky příjemný. Takže asi není víc co dodat. Pokud máte nějaký dotazy, klidně se můžete ptát. Odkaz samozřejmě dole ve videu. Pokud se vám video líbilo, můžete dát like nebo dokonce odběr. A u dalšího videa čau.